Dobrou chuť, Draku. Teď budu muset natočit nějaký úvod. Takže ahoj. Čau. Tak právě jsme si dali obídek, tady ve Strakonicích v Kauflandu. Mají tam super dobrou vietnamskou novou. A vyrážíme na kolo nejdřív do Březnice, pak do Rožmitálu nad Třemštínem nebo pod Třemštínem. Mají za náma dorazit i kluci, takže dneska nebudeme jezdit jenom ve dvou. Bude na nás větší smečka. Nebudeme to zdržovat, startuju auto a přesouváme se do skateparku. Bum! Takže jo, jsme v Březnici ve skateparku a jdeme se rozjít tady na tom funboxu. Mára, pojď první trik. Wow. Tady Iony, který tady zatím skateuje. Hello. Hello. Dobré, mixáka dobrý, ne? Ale tak jsem tady zaujmul tuto pozici, jo? Bude to podle mě dobrý na večer nahoru. Čau, tuto pozice. Pojď, kámo. Pojď. To se vystřihne. Pojď. Jo! Yes. Kámo, to si splet strany, ale. No, já to neumím, budu od mala. Ještě jednou. Chci zdravím všechny borce, co sledují tato video. Okay. Čau všichni borci. Co mám udělat? Ne, jedničku. Jedničku. To je stopinu, jo? To si utáhnu kšiltovku. Jo, utáhni si, aby ti neodlítla. Yes. Jo, a po jednička. Cože? To bylo hodně last minute. Hop, yes. To je borec. Borec jak svině. Tak teď ti Mára dal energii. Jo. Na první samozřejmě. Potvrzeno. Mega. Díky. Ty krása. Vývoju to. Vidíme se v Rožmíku. Yes. Jak se ti to líbilo? Skvělý. Máš první like. Dík, jsem si to vyžádal. Perfektní. Yes. Hezky. Kanaďan.
Jam. Jam, Fakey, Tel Aviv. Yes. No! To neviděl, Kájo. Ne. Ty jsi tak kámoši. Ale můžeš si to pak pustit. Můžeš si to pak pustit, no. Mega. Mega. Kamarád. Dík. Mega. Já nic nedal, ale... No ale tak... Takhle, já jsem šťastný, protože to přežil, víš co, to bylo hrozný. Ahoj. Čau. Ještě jsme po cestě vytáhli kola. Jsme tady v letišti na Lnářích a někde tamhle vzadu by měla být taková zeď. Tak jdeme najít a snad tam něco vymyslíme. Tak jo. Cítím se jak v Barceloně. Tohle by se nám mohlo hodit jako přest. To asi skoro bude, už je po. Asi skoro bude lepší si to na tím kanálem, no. Jdem na to, jako, ale nevím, no. Jako, no. Dobrý, tak aspoň jsme to zkusili. Wow. Yes. Tak to je mega. Je teda hodně prudký, to spíš takový wallride než jako bank, co jsem čekal, ale je to dobrý. Hezky. Shit. Ale libový. Ještě jeden. Yes, kámo.